Posloucháte projekt duchovní audioknihy dílo Rudolfa Steinera Před branou duchovní vědy, přednáška Typy okultního školení. Poprvé orientální školení. V žádné okultní škole se nesmí brát to, co se tu říká a žádá, jako mravní přikázání pro celé lidstvo. Tyto věci platí jen pro toho, kdo se chce skutečně takovému okultnímu vývoji věnovat. Můžeme být docela dobrými křesťany a zcela plnit to, co laikovi doporučuje křesťanské náboženství a nemusíme přitom procházet křesťanskou okultní výchovou. Praví-li někdo například, že je možné být i bez okultního vývoje dobrým člověkem a dosáhnout jakéhosi vyššího života, nelze proti tomu nic namítat. Je to naprosto samozřejmé. V orientálním školení platí přísný požadavek, aby se žák podrobil svému učiteli. Chci jen ukázat způsob pokynů, které učitel v orientální okultní výchově dává. Takové pokyny vlastně ani nelze udělovat veřejně. Zde podáme jen pouhou charakteristiku této okultní cesty. To, co je podáváno jako pokyny, lze rozdělit do 8 skupin. Poprvé jama, podruhé niyama, potřetí asana, počtvrté prána jama, popáté pratyahara, pošesté dharana, posedmé džana, samadhi. Poprvé jama, zo sanskrtu zákaz, sebaovládání, zahrnuje všechno, co můžeme označit slovy zanechat, opomenout, upustit od něčeho. To se stává povinností žáka, který chce projít školením jógy. Je to pak ještě blíže vyjádřeno přikázáním. Nelhat, nezabíjet, nekrást, nevybočovat příliš daleko, nežádat si. Požadavek nezabíjet je velmi přísný a vztahuje se na všechny bytosti. Žádná živá bytost nesmí být zabita, nebo jí nesmí být učiněna újma. Čím přísněji se tento zákaz plní, tím dále vede. Něco jiného je, jestli lze takový příkaz uskutečnit v naší kultuře. Každé usmrcení i hmyzu je na škodu okultnímu vývoji. Nakolik to však člověk musí dělat, to je jiná otázka. Nelhat je už zrozumitelnější, když si uvědomíme, že každá lež je na astrální úrovni vraždou. Nekrást. I to se musí provádět v nejpřísnějším smyslu. Evropan řekne, že nekrade, ale orientální učitel jógy nebere věc tak jednoduše. V oblastech, ve kterých velcí učitelé lidstva tato cvičení rozšířili, byly poměry mnohem jednodušší. Tady bylo možné pojem krádež stanovit snadno. Ale učitel jógy nebude věřit tomu, že Evropan nekrade. Když si například osvojím neoprávněným způsobem pracovní sílu druhého člověka, když si přivlastním nějaký prospěch, který je sice zákonem dovolený, který však znamená vykořisťování druhého člověka, označuje to učitel jógy za krádež. U nás je tato věc velice zložitá. Mnoho lidí se proti tomuto příkazu prohřešuje a nemají o tom nejmenší tušení. Představme si, že uložíme své jmění do banky. Nic s tímto jmením neděláme, nikoho nevykořisťujeme. Ale banka provozuje spekulace a vykořisťuje s našimi penězi jiné lidi. I tady jsme v okultním smyslu zodpovědní. Je to v našem osudu. V našich evropských sociálních souvislostech jsou tyto věci tak zložité, že toto přikázání vyžaduje hluboké studium. Obdobné komplikované jsou poměry u příkazu neodbočovat příliš daleko. Například finančník, jeho jmění je bez jeho vědomí uloženo v některém lihovaru, stává se právě tak vinným jako továrník, které lihoviny vyrábí. Nevědomost nezmění nic na karmě. Je jen jedna okolnost, která tu udává přímý směr.
A to je co nejvíc usilovat o to, aby měl člověk co nejméně potřeb, aby neměl žádné potřeby. Ať má člověk sebe víc v té míře, jak usiluje o to nemít potřeby, nemůže nikoho poškozovat. Zvláště obtížné je nežádat si. To znamená usilovat o to, abychom se zbavili veškerých potřeb, abychom se blížili ke všemu na světě bez žádostí a dělali to, co vyžaduje vnější svět. Dokonce musíme potlačit i své uspokojení, když konáme dobrodiní. Pomocí mne musí pohnout prostý pohled na trpícího, ne že mohu uspokojit svůj soucit. Jinak, pokud mám například udělat nějaký výdaj, je potřeba si uvědomit, že je to nutné k udržování těla nebo k udržování ducha. Toto potřebuje i každý druhý. Ty to však nechceš, ale uvažuješ, jak bys nejlépe prošel světem. V mezích učení jógy je stupeň jama chápán velice přísně a nelze ho tudíž do Evropy jen tak přenést. Niyama, ze sanskrtu nutnost, pravidlo, příkaz, je dodržování náboženských zvyků. V Indii, kde se tato pravidla hlavně používají, je tato otázka vyřešena, kdežto evropské kultuře dělá velké potíže. Dnes lze snadno říci. Jsem povznesený nad dogmata, trvám pouze na vnitřní pravdě a nedám nic na vnější formu. Čím více se člověk může povznést nad náboženské zvyky, tím si připadá povznešenější. Ind má opačné mínění a neochvějně trvá na předepsaných obradech svého náboženství. Nikdo mu na ně nesmí sáhnout. Jaké mínění si však o tom někdo utvoří, je v indickém náboženství libovolné. Existují tam prastaré posvátné obřady, které mají velmi hluboký význam. Nevzdělaný člověk má o nich velmi primitivní představu, ale nikdo mu neřekne, že je nesprávná. Člověk s obsáhlejším vzděláním utvoří si o nich představu jinou, lepší a nejmoudřejší tyto zvyky zachovávají a mají o nich představu velmi hlubokou. Nejde tu o dogmata, ale o náboženské zvyky, rity. Tímto způsobem mohou jak mudrci, tak i nevzdělaní zachovávat hluboké náboženské zvyky a všichni se takto mohou cítit navzájem spojení. Náboženský ritus je tak pojítkem obyvatelstva. Nikdo není ve svém mínění omezován tím, že se přidržuje přísného rituálu. Křesťanské náboženství sledovalo opačnou zásadu. Vnucovalo lidem nikoli zvyky, ale mínění. Následek toho je, že v nejnovější době se v našem sociálním životě stal naprostý nedostatek formy jakýmsi zákonem. Přestáváme dbát na veškeré zvyky, které by lidi spojovali. Všichni formy vyjadřující symbolicky vyšší pravdy se odstraňují. A to je velká škoda pro celý vývoj lidstva, zvláště pro vývoj v orientálním zmyslu. Mnozí lidé v Evropě se domnívají, že jsou nad dogmata povznesení, ale právě volnomyšlenkáři a materialisté jsou nejhorší fanatici dogmat. Materialistické dogmata je mnohem tíživější než kterékoliv jiné. Neomylnost papeže už neplatí, za to však platí neomylnost univerzitního profesora. I ten nejliberálnější je, i když tvrdí opak, spoután v okovech materialistických dogmat. Každý univerzitní profesor učí svá dogmata. A jak těžce doléhá na člověka dogma neomylnost veřejného mínění, časopisu a tak dále. Učitel orientální jógy nežádá, aby člověk vystoupil z forem, které spojuje mudrce i nevzdělaného člověka, protože tyto pradávné posvátné formy jsou obrazem nejvyšších pravd. Bez forem není kultury. Pokud se domníváme opak, je to klam. Představme si, že někdo například založí kolonii úplně bez forem, bez ritu, bez náboženských zvyků. Tomu, kdo věci vidí, je jasné, že bez kultu, bez kostela,
Bez náboženských zvyků může taková kolonie existovat jen po nějakou dobu, protože lidé žijí ještě podle starých vrozených vloh, které si do kolonie přinesli. Ale jakmile se tyto staré vlohy ztratí, kolonie zaniká, neboť každá kultura se musí zrodit z formy. To, co je uvnitř, musí být navenek vyjádřeno formami. Je pravda, že moderní kultura ztratila formy. Musí je však znova získat. Starí mudrci to věděli a proto lpěli na náboženských cvičeních. Početí asána. Ze sanskrtu poloha, sezení, pozice. Znamená, že člověk zaujme při meditaci určitou tělesnou polohu. To je mnohem důležitější pro orientálce než pro Evropana, protože evropské tělo už není tak citlivé na určité jemné proudy. Tělo orientálce je ještě jemnější, snadno cítí proudy, které se pohybují od východu k západu, od severu k jihu, z výše a z hloubi. Jsou to duchovní proudy, které pronikají vesmírem. Z tohoto důvodu se také stavějí chrámy v určitém směru. Učitel jógy zadává žákovi, aby zaujal určité postavení. Žák musí mít ruce i nohy v určité poloze, aby proudy mohly procházet tělem v přímém směru. Kdyby jin své tělo této harmonii nepřizpůsobil, výsledek jeho meditace by byl pochybný. Po čtvrté pranayama. Ze sanskrtu zacházení s dechem. Je dýchání v smyslu jógy. To je velmi podstatná a podrobná část školení orientální jógy. V křesťanském školení nepřichází téměř v úvahu. Při školení rozikruciánském už více. Co znamená dech pro okultní vývoj? Význam dýchání je už ve výrazech neusmrcovat, nečinit újmu na životě. Okultní učitel říká, dýcháním pozvolna, ale neustále usmrcujeme své okolí. Vdechujeme, zadržujeme dech, zásobíme svůj krev vzduchem a opět ho vydechujeme. Vdechujeme vzduch naplněný kyslíkem, spojujeme ho sobě s uhlíkem a vydechujeme oxid uhličitý. V tomto oxidu uhličitém však nemůže žít ani člověk, ani zvíře. Přijímáme kyslík a vydechujeme oxid uhličitý, to je jedovatou látku. Každým dechem tudíž neustále usmrcujeme jiné bytosti, po částech usmrcujeme celé okolí. Vdechujeme vzduch, který nám poskytuje život a vydechujeme vzduch, který nemůžeme už sami potřebovat. Okultní učitel vede člověka k tomu, aby se tento stav změnil. Kdyby tyto věci závisely pouze na člověku samém a na zvířeti, brzy by všechno na světě vymřelo. Že nepřivedeme celou zemi do záhuby, za to děkujeme rostlinám, neboť ty prodělávají právě opačný děj. Rostliny rozkládají oxid uhličitý, oddělují uhlík od kyslíku a z uhlíku budují své tělo, kdežto kyslík opět uvolňují. Tento kyslík může opět vdechovat jak člověk, tak i zvíře. Tak rostliny obnovují vzduch, který je zdrojem života. Veškerý život by byl bez nich už dávno zničen. Jim vděčíme za svůj život. Takto se tedy navzájem doplňuje rostlina, zvíře a člověk. Tento proces se však v budoucnosti změní. Poněvadž ten, kdo je na cestě okultního vývoje, začíná nyní s tím, co ostatní prodělají až jednou v budoucnosti, musí si odvykat usmrcovat dechem. To je pranayama, věda dechu. Náš moderní materialistický věk pěstuje zdraví ve znamení čerstvého vzduchu. Moderní metoda léčby vzduchem je založena na usmrcování. Jogín se naproti tomu uzavírá do jeskyně, dýchá pokud možno převážně svůj vlastní vzduch, na rozdíl od Evropana, který vždycky musí otevírat okno. Jogín se naučil zamořovat vzduch co nejméně, protože se naučil ho využít. Jak to dělá? Toto tajemství bylo v evropských tajných školách vždy známé a nazývalo se dosažení kamene mudrců nebo kamene filozofů.
Na rozhraní 18. a 19. století proniklo mnoho informací o okultním vývoji na veřejnost. Tehdy, ať se ve věřených spisech hodně psalo o kamení mudrců, bylo možné pozorovat, že sami písatelé tomu příliš nerozuměli, i když všechno vycházelo ze správného pramene. V jistém úředním listu v Durínsku vyšlo v roce 1797 článek o kameni mudrců, ve kterém bylo mimo jiné řečeno toto. Kámen mudrců je něco, co každý nutně zná, neboť to viděl každý člověk. Je to něco, co všichni lidé berou po jistou dobu každý den do ruky, co lze najít všude, jenže lidé nevědí, že je to kámen mudrců. To je doslovně pravda. Když si rostlina tvoří své tělo, přijímá oxid uhličitý a ponechává si uhlík, ze kterého si buduje tělo. Člověk a zvíře konzumují rostlinu, přijímají tak uhlík do sebe a vydávají ho opět dechem jako oxid uhličitý. Tak vzniká oběh uhlíku. V budoucnu to bude jinak. Člověk se naučí rozšiřovat působnost svého já, čím dál tím víc a co nyní nechává na rostlině, to jednou bude dělat sám. Jako když si prošel člověk nerostnou a rostlinnou říší, tak se opět vrací. Stane se rostlinou, přijme do sebe rostlinné bytí. A celý ten proces bude prodělávat sobě samém. Ponechá si v sobě uhlík a vědomě si bude budovat své tělo, jak to dnes dělá rostlina nevědomě. Nutný kyslík si připraví sám ve svých orgánech, spojí ho s uhlíkem v oxid uhličitý a uhlík v sobě uloží. Tím bude sám pracovat na vlastní tělesné stavbě. To je velký ideový pohled v budoucnosti, když už člověk nebude svým dechem usmrcovat. Jak je však známo, jsou uhlík a diamant tatáž látka. Diamant je krystalizovaný průhledný uhlík. Tedy ani tělo člověka nebude později černé, podobné uhlí, ale bude se skládat z průhledného a přitom měkkého uhlíku. Tehdy člověk nalezne kámen mudrců. Promění pak své vlastní tělo v kámen mudrců. Člověk, který se okultně vyvíjí, musí tento proces prodělat pokud možno předem, to jest musí svůj dech zbavit schopnosti usmrcovat, musí ho vytvářet tak, že vydechnutý vzduch se stane opět potřebným a bude možné ho vdechovat stále znovu. Jak se to dá uskutečnit? Tím, že do dýchání uvedeme rytmus. Tomu dává učitel pokyny. Nádech, zadržení dechu a výdech. V tom musí být rytmus. Třeba i na krátkou dobu. Každým rytmickým dechem se vzduch zlepšuje. Pomalu, ale jistě. Zde opět platí zásada. Padá-li kapka na kámen často, vyhloubí ho. A každý dech je takovou kapkou. Chemik tyto skutečnosti ještě nemůže prokázat, poněvadž jeho prostředky jsou příliš hrubé na to, aby mohli zjišťovat tyto jemné látky, ale okultista ví, že se tím dech stává skutečně životodárným a obsahuje více uhlíka než za normálních okolností. Dále se pak čistí dech ještě něčím jiným – meditační činností. Tím člověk přispívá být i jen v malé míře k tomu, že rostlinná přirozenost přechází do lidské podstaty sama. Po páté, pratyahára, ze sanskrtu odtažení, znamená udržet na úzdě smyslové vnímání. Člověk, který jde světem, nechává na sebe působit všechno. Okultní učitel pak říká žákovi, je nutné, aby tolik a tolik minut uchoval jen jediný zmyslový dojem a nesmíš přejít k jinému, jinak než svoji svobodnou vůlí. Když pak žák nějakou dobu cvičí, musí dospět k tomu, že se stane hluchým a slepým ke každému vnějšímu zmyslovému dojmu. Musí naprosto každý dojem zvenčí vyloučit a zůstat v myšlenkách u toho, co lze si podržet jako představu.
Když někdo takto žije pouze v představách, když kontroluje své myšlení a přirazuje jednu představu ke druhé jen ze své svobodné vůle, pak se tento stav nazývá po šesté dárána, to jest držení nebo duchovní koncentrace. To jsou představy, o kterých nechce Evropa nic vědět. Představy, které vůbec nepocházejí ze zmyslových vjemů, které si musí člověk vytvořit sám, například představy matematické. Jestliže například trojúhelník neexistuje, můžeme si ho pouze myslet právě tak jako kruh. Je dále řada jiných představ, které musí ten, kdo je na cestě okultního vývoje, velmi cvičit. Jsou to symbolické představy, které vědomé souvisejí s nějakými věcmi. Například hexagram, to je židovská hvězda, neboť pentagram, znamení, pro které nacházíme vysvětlení v okultismu. Žák svého ducha ostře upře na takové věci, které ve světě zmyslu neexistují. Obdobně je tomu i s jinými představami, například s druhem lva, které si také můžeme jen myslet. Na takové představy musí žák upřít svou pozornost. Konečně jsou zde i morální představy, které jsou například obsaženy ve spisu Světlo na cestu. Dříve, než oko může prožít, musí si odvyknout slzám. Něco takového nelze ani prožít ve zmyslovém světě, ale jen sám v sobě. Toto meditování o představách, které neodpovídají fyzickému předmětu, nazýváme dhyana, to jest meditace, ze sanskrtu ponoření. A nyní přichází to nejtěžší, po osmé samadhi, to jest ze sanskrtu spojení ponoření, člověk se na dlouhou dobu pohrouží do představy, která neodpovídá ničemu zmyslovému, nechá svého ducha v jistém zmyslu zastavit u této představy a vyplní jí celou svou duši. Pak tuto představu opustí, nemá v duši nic, ale nesmí usnout, co by se stalo obyčejnému člověku. Žák si musí zachovat své vědomí. V tomto stavu se začínají člověku odhalovat tajemství vyšších světů. Tento stav se popisuje následujícím způsobem. Zbývá myšlení, které nemá myšlenky. Člověk myslí, poněvadž má vědomí, ale nemá myšlenky. Tím mohou duchovní mocnosti vysílat do tohoto myšlení svůj obsah. Pokud člověk své myšlení vyplňuje svým obsahem, nemohou do něho tyto mocnosti vstoupit. Čím déle člověk udrží činnost myšlení bez myšlenkového obsahu a zachovává si přitom vědomí, tím více se mu projevuje nadsmyslový svět. Pokyny učitele při školení orientální jogy se týkají těchto osmi odborů. Křesťanské školení. Cestu křesťanského školení může žák nastoupit na radu učitele, který ví, co je nutné dělat a který vždy může při každém kroku napravit to, v čem se stala chyba. Ale velikým učitelem je tu sám Ježíš Kristus. Proto je nutná dostatečná víra v to, že Ježíš Kristus skutečně žil. Bez této víry je citové spojení s ním nemožné. Dále je nutné chápat, že od tohoto velkého učitele pochází písemná památka, která sama dává návod ke školení, a to je Janovo evangelium. To lze vnitřně prožít a nikoli v ně pouze věřit vnějším způsobem. Kdo správně přijal obsah tohoto evangelia, pro toho není nutné dokazovat, že Ježíš Kristus žil. Pak ho člověk sám nalezl. Toto školení nepostupuje tak, že člověk stále jen znovu a znovu Janovo evangelium čte, nýbrž medituje o něm. Janovo evangelium začíná. Citujeme. Na počátku bylo slovo a slovo bylo u Boha a Bůh byl slovo. Prvních pět veršů, pokud jsou správně chápány, poskytuje meditační lát a člověk je musí do sebe přijmout ve stavu podobném tomu, který byl nazván dhyana.
Dočasne z rána, dříve než do duše vstoupí jiné dojmy, vyloučí ze svých myšlenek všechno jiné a pouze 5 minut žije v těchto větách, prožívá, pokud tak pokračuje s naprostou trpělivostí a vytrvalostí, že tato slova nejsou jen něco, co je nutno chápat, ale něco, co má v sebe okultní sílu. Dokonce tím prožívá vnitřní okultní přeměnu duše. V jistém zmyslu se těmito slovy stává jasnovidným, takže může astrálně vidět, co je v Janovom evangeliu obsaženo. Podle učitelových pokynů naplní žák po 7 dní svoji duši 5 prvními větami první kapitoly Janova evangelia. Příští týden podobně druhou kapitolu a tak pokračuje až ke kapitole 12. Člověk pak prožívá velkolepé, mohutné obrazy. Je uveden do dějů, které jsou v Akáše zaznamenány o palestinských událostech, o životě Ježíše Krista a sám všechno skutečně prožívá. Když pak dospěje ke 13. kapitole, prožívá jednotlivé stupně zasvěcení. Poprvé mytí nohou. V první řadě je nutno chápat, co tato velkolepá scéna znamená. Ježíš Kristus se sklání k těm, kteří jsou nižší než on. V celém světě musí být pokora vůči těm, kteří stojí pod námi a na jejich útraty se vyvíjíme výš. Kdyby mohla rostlina myslet, musela by děkovat kameni, že jí poskytuje půdu, ve které může vést vyšší život a z výše by se muselo sklánět k rostlině a žíci. Tobě vděčím za možnost, že existují. A právě to by musel člověk udělat vůči celé ostatní přírodě. Ten, kdo stojí výš, musí se sklánět k těm, kteří stojí níž pod ním a žít si jim, že by se nikdo nemohl vyvíjet, kdyby oni nepřipravili v úvozovkách půdu. Obdobně je tomu i dále v celém stupňovaném pořadí lidstva až k samému Ježíši Kristu, který se v pokoře sklání k apoštolům a říká: Vy jste mojí půdou a na vás vyplňuji výrok. Ten však, kdo chce být prvním, musí být posledním a ten, kdo chce být pánem, musí být služebníkem všech. Umývání nohou znamená, že člověk chce rád sloužit, že se sklání ve vší pokoře. Člověk se musí úplně proniknout touto pokorou a pak prochází prvním stupněm křesťanského zasvěcení. Že už je tak daleko, pozná člověk na jistém vnitřním a na jistém vnějším příznaku. Vnější příznak je tento. Cítí, jako kdyby jeho nohy byly oblévány vodou. Takový pocit má po mnoho dnů. Pociťuje je, jakoby mytí vodou. Vnitřní příznak je astrální vize, která se dostavuje zcela určitě. Vidí sám sebe, jak mije určitému množství lidí nohy. To se mu vynožuje ve snech. Tuto vizi má každý. Jestliže se dostavili tyto zážitky, pak prošel tímto stupněm a následuje, po druhé, bičování. Aby člověk postoupil tak daleko, musí si vypěstovat jiný cit, když čte o bičování. Musí se učit, aby obstál při úderech biče života, musí si říci, že vytrvá ve všech strastech a bolestech, ve všem, co ho v životě postihne. Vnější známka, člověk doslova cítí na jednotlivých místech svého těla bolest. Vnitřní známka, ve snu vidí, že je bičován. Početí korunování trnovou korunou. Teď k tomu musí přistoupit jiný pocit. Člověk musí statečně vydržet, i když je zasypán výsměchem a potupou kvůli tomu, co je mu na světě nejsvětější. Vnější známka? Člověk pociťuje tíživé bolesti hlavy. Vnitřní známka? Člověk astrálně vidí, že je korunován trnovou korunou. Pak může přistoupit k 4. stupni. Po 4. nesení kříže. Tady se musí vytvořit nový, zcela určitý pocit. Je založen na překonání toho, že vlastnímu tělu přikládáme zvláštní význam.
Musí se nám stát hlo stejné jako kus dřeva. Pak se na své tělo díváme objektivně, když ho neseme životem. Stalo se nám dřevem kříže. Přitom není potřeba, abychom své tělo přezírali, právě tak jako každý jiný nástroj. Zralost na tomto stupni se vyznačuje tím vnějším příznakem. V době meditace vznikají na místech, které nazýváme místy svatých ran, rudé body ve formě ran, a to na rukou i nohou a na pravé straně ve výši srdce. Vnitřní příznak, žák sám visí na kříži. Po páté, mystická smrt. Spočívá v tom, že člověk skutečně na chvíli odumírá všemu pozemskému. Dále je možno podat jen kusé líčení křesťanského zasvěcení. Člověk prožívá astrální vizi, že všude panuje tma, že pozemský život zašel. Předtím, co má přijít, se rozprostírá černá opona. Do tohoto stavu se žák učí poznávat, co je na světě zlé a špatné. To je zestup do pekel. Pak prožívá stav, jako kdyby se opona roztrhla ve dví a vystupuje devachanický svět. To je okamžik, kdy se tato opona roztrhla. Po šesté, kladení do hrobu. Jako se na čtvrtém stupni stává tělo něčím objektivním, tak zde musí člověk sobě vypěstovat cítění, že všechno ostatní, co nás na zemi obklopuje, nám náleží právě tak jako vlastní tělo. Zde se vlastní tělo rozšiřuje přes své hranice, člověk už není oddělenou bytostí, ale je spojen s celou zemskou oběžnicí. Země se stala naším tělem, člověk je pochován v zemi. Po sedmé, zmrtvých stání. Tento stav nelze slovy vylíčit. Okultismus se o tom říká. Sedmý stav si může představit jen ten, jehož duše se úplně uvolnila od mozku. Takovému člověku by ho bylo možné popsat. Učitel křesťanského okultismu dává návody, jak lze tento stupeň prožít. A po něm prošel žák křesťanským zasvěcením. Je celé spojen s Ježíšem Kristem. Rozikruciánské školení. Nesmíme si představovat, že rozikruciánské zasvěcení odporuje dvěma předchozím způsobem. Existuje asi od 14. století. Tehdy ho bylo nutné zavést, protože lidstvo potřebovalo ještě jinou formu okultní výchovy. V kruzích zasvěcenců se předvídalo, že přijdou lidé, kteří se dají ve své víře zvrátit postupně se vyvíjejícím vědením. Proto bylo nutné utvořit formy pro ty, kteří upadnou do rozporu mezi vírou a vědením. Ve středověku byli největší učenci věřící a nejzbožnější lidé. Ale ještě i později pro lidi pokročilé v přírodních vědách dlouho neexistoval rozpor mezi vírou a vědou. Říká se, že Kopernikova soustava odčásal lidskou vírou, ale Koperník sám věnoval svůj spis papeži. Mistři moudrosti tento rozpor předvídali a proto bylo nutné najít novou cestu pro ty, kteří budou poznáváním odvrácení od víry. Lidé, kteří se hodně zabývají vědou, musí jít rozekruciánskou cestou, aby se stali zasvěcenci. Rozekruciánská metoda ukazuje, že nejvyšší světské vědění může ladit s nejvyšším věděním nadsmyslových duchovních pravd. A teprve rozikruciánská metoda umožňuje správně poznat křesťanskou víru tomu, kdo by od ní jinak pro omámení z vědy opadl. Teprve touto metodou může každý člověk chápat křesťanskou víru, pravdu o Kristu Ježíši správně a s nejhlubším porozuměním. Pravda je pouze jedna jediná, lze k ní dospět po různých cestách, podobně jako se na úpatí hory rozbíhají různé cesty, ale na vrcholu se přece jen všechny opět spojují. Podstatu tohoto rozekruciánského školení lze označit slovy pravé sebapoznání. Přitom je nutné rozlišovat dvě věci. A rozikruciánský žák je nesmí rozlišovat pouze teoreticky, ale i prakticky, to jest musí se snažit své poznání uvést do praktického života. Jsou to dva druhy sebepoznání.
Poprvé nižší sebepoznání, které rozikruciánský žák nazývá sebezrcadlením, tím se má překonat nižší já, a podruhé vyšší sebepoznání zrozené sebezřeknutím. Co je nižší sebepoznání? Je to poznání svého denního já, toho, čím jsme, co v sobě nosíme. Je to, jak se říká, nazírání do vlastního duševního života. Je však nutné si ujasnit, že tím nelze dospět k vyššímu já, neboť pokud se člověk dívá sám na sebe, vidí jen to, čím je. Ale právě nad to se má dostat, aby se od toho já obyčejného života uvolnil. Ale jak? Většina lidí je přesvědčena, že jejich vlastnosti jsou ty nejlepší a kdo takové vlastnosti nemá, je nesympatický. Kdo se na toto mínění dostal nejen v teorii, ale i v životě, v cítění, ten už je na cestě k pravému sebepoznání. Na toto zrcadlení může člověk dospět zvláštní metodou, kterou lze použít vždy, když si tu a tam najde 5 minut času. Je nutné vyjít z věty. Všechny vlastnosti jsou jednostranné. Musíme poznat, kde jsou jednostranné a musíme usilovat o to, abychom je harmonizovali. Tato věta je nejvhodnější nesnad v teorii, ale v praxi. Kdo je pilný, musí zkoumat, jestli není pilný na nesprávném místě. Hbitost je také jednostranná, musí ji doplnit pečlivou ostražitostí. Každá vlastnost má svůj opačný pól. Ten je nutné si osvojit, abychom sebe opačnou vlastností harmonizovali. Pak člověk začíná pracovat mimo sebe. To nepatří k meditaci, to je nutné si vydobít mimo. Toto harmonizování bytostí spočívá zejména v tom, že si člověk všímá malých příznaků. Kdo například má tuto vlastnost, že nenechá jiné vymluvit, má dbát pečlivě na to, aby si na 6 týdnů předsevzal, že bude před jinými naprosto mlčet, pokud to jen vůbec bude možné. Pak je nutné si zvykat, abychom nemluvili příliš hlasitě ani příliš tiše. Takové okolnosti, na které člověk obyčejně vůbec nemyslí, k tomuto intimnímu vývoji vlastního nitra patří a čím více si člověk všímá takových, v zátvorce zdánlivě bezvýznamných maličkostí, tím je na tom lépe. Tento postup je obzvláště účinný, když člověk dospěje tak daleko, že si odvykne nejen morální, intelektuální nebo citovou vlastnost, ale i některou vnější vlastnost. Nejde tu ani tak o probádání vlastního nitra v obvyklém smyslu, jako spíše o zdokonalení vlastností, které ještě člověk dostatečně nevyvinul, o doplnění toho, co tu už je, vlastností opačnou. Sebepoznání patří pro člověka k nejobtížnějším skutečnostem. A právě ti, kteří se domnívají, že se znají nejlépe, se nejsnáze zklamou. Takoví lidé právě tak myslí příliš na své vlastní já. Toto neustále upjaté zírání na sebe sama a neustále říkání si já by si měl člověk odvyknout už v řeči. Především je nutné si odvyknout myšlenku, že na jeho vlastním mínění záleží více než na mínění jiných lidí. Předpokládejme například, že je někdo velmi chytrý. Pokud uplatní svoji chytrost ve společnosti lidí, kteří jsou na mnohem nižším stupni, uplatňuje ji na nesprávném místě, a to spíš jen kvůli sobě samému. Měl by se chovat úměrně duchu ostatních. Zejména ti, kteří agitují pro nějakou věc, se proti tomuto pravidlu snadno prohřešují. Je nutné, aby k těmto požadavkům přistoupilo to, co v okultismu nazýváme trpělivost. To souvisí se sebepoznáním. Většina těch, kteří chtějí něčeho dosáhnout, nechtějí čekat, protože se domnívají, že už jsou zralí, aby všechno přijali. Trpělivost pramení z přísné sebavýchovy. I to souvisí s nižším sebepoznáním. Vyšší sebepoznání začíná teprve tehdy, když si začneme říkat, že v tom, co je naším denním já, není naše vyšší já.
To je v celém vnějším světě lhostejno, jestli ve hvězdách, ve slunci, v měsíci, v kamenu nebo ve zvířeti. Pokud někdo řekne, že chce pěstovat své vyšší já a chce se uchýlit do ústraní, pokud nechce vědět nic o hmotném, pak naprosto neuznává, že právě vyšší já je všude ve vnějším světě. Určité způsoby duchovního léčení se dopouštějí této chyby, která se může stát velmi osudnou. Vnucují nemocnému představu, že neexistuje nic materiálního a tudíž ani žádná nemoc. To je založeno na klamném sebepoznání a je to, jak už bylo poznamenáno, velmi nebezpečné. Takový způsob léčení je protikřesťanský, i když o sebe tvrdí, že je křesťanský. Křesťanství je nauka, která vidí projev božství všude. Pokud se na všechno hmotné nedíváme jako na projev božství, spatřujeme v tom jen iluzi. Pokud popíráme vnější svět, popíráme i božství. Popíráme-li hmotu, ve které se projevuje Bůh, popíráme i Boha. Nejde o to, abychom nahlíželi do svého nitra, ale musíme usilovat o to, abychom poznali vyšší já, které nás prozařuje. Nižší já říká, stojím tady a mrznu. Vyšší já naproti tomu říká, já jsem též chlad a působím v sobě chladno. Nižší já říká, já jsem tady, jsem v oku, které vidí slunce. Vyšší já naproti tomu říká, já jsem ve slunci a hledím slunečním paprskem do tvého oka. Skutečně vystoupit mimo svou bytost znamená řeknout se sebe. Proto směřuje rozekruciánská výchova k tomu, aby se nižší já dostalo z člověka. V duchovní vědě se v počátku jejího působení dělala nejhorší chyba tím, že se říkalo. Je nutné nehledět k vnějšímu světu, ale zírat do svého nitra. To byla velká iluze. Tady člověk nachází jen své nižší já, čtvrtý článek své bytosti, který se domnívá, že je něčím božským, zatímco ničím božským není. Abychom poznali božství, je nutné vystoupit mimo sebe. Poznej sám sebe znamená zároveň v odzovkách překonej sám sebe. Obory, o které jde, jsou uvedeny dále. Je opět nutné, aby šli ruka v ruce s vlastnostmi, které už byly dříve vyjmenovány. To je kontrola myšlení, iniciativa v jednání, umírněnost, nepředpojatost nebo pozitivita, víra, vnitřní rovnováha. Školení pak spočívá v nasledujícím. Poprvé studium. Bez studia sa dnešní Evropan nedostane ani k tomu, aby vůbec získal poznání. Musí v sobě nejdříve projevit myšlenky celého lidstva, musí se naučit, aby myslel s celou světovou soustavou. Musí si říci, v myšlenkách jiných lidí musí být přece obsaženo něco lidského. Chci zkusit, jestli také lze tyto myšlenky použít pro život. Není zapotřebí, aby člověk přísahal na nějaké dogma, musí však poznávat, musí se zabývat studiem. Žák musí poznat vývoj slunce i oběžnic, země a člověka. Tyto myšlenky, které se nám dávají ke studiu, očisťují našeho ducha. Po přesných myšlenkových liniích dospějeme k vytvoření přesných myšlenek. Toto studium naše myšlenky opět očisťuje, takže můžeme myslet přísně logicky. Když například studujeme těžkou knihu, záleží méně na tom, jestli pochopíme obsah, než na tom, že jsme vstoupili do spisovatelových myšlenkových kolejí a učili se myslet s ním. Proto také nesmíme žádnou knihu pokládat za příliš těžkou, protože by to znamenalo, že jsme příliš pohodlní myslet. Nejlepší knihy jsou ty, které je možné brát do ruky stále znovu a znovu, kterým nelze rozumět i hned, které je nutné studovat větu za větou. Při tomto studiu nezáleží tak velmi na tom, co se studuje, ale jak se to studuje. Když například poznáváme hvězdné zákony jako velké pravdy, vytvoříme si velké myšlenkové linie, co je právě na věci to podstatné. Mnoho egoismu je i v tom, když někdo říká,
Chci poznat spíše morální nauky a ne nauky o planetárních soustavách. Ale správná moudrost způsobuje morální život. Po druhé, imaginace, čili imaginativní poznání. Co je toto za poznání a jak ho lze dosáhnout? Člověk musí jít světem a pozorovat ho přísně podle Goetheovy zásady. Všechno pomíjivé je pouze obrazem. Goethe byl rozekrucián a může nás uvést do duchovního života. Každá věc se pro nás musí stát obrazem, podobenstvím v mnohomnásobném vztahu. Dejme tomu, že například kráčím na podzim kolem odsunu podzimního. Ten je pro mě tvarem i barvou symbolem smutku. Jiná rostlina, zvalčec, je symbolem potřeby pomoci. Další rostlina může být znamením veselosti. Zvíře v pestrých barvách je obrazem pro koketerii. Obrazy přirovnání jsou často vyjádřeny už ve jménu. Například smuteční vrba, pomněnka a tak dále a tak dále. Čím více v tomto poměru přemýšlíme o tom, že vnější věci jsou symboly pro mravní skutečnosti, tím snáze v nás bude moci vystoupit imaginativní poznání. Takové obrazy nacházíme i u člověka. Například můžeme studovat chůzi člověka jako jeho temperament. Všimněme si těžkého, pomalého kroku melancholika, rychlého kroku cholerika, lehkého, spíše na špičkách nohou spočívajícího kroku sangvinika. Když jsme si počínali takovým způsobem po nějakou dobu, můžeme přejít ke cvičení vlastní imaginace. Vezměme si například květinu, podrobně si ji prohlédneme, úplně se do ní ponožme a vložme do té rostliny doslova celé nitro své duše, jak je to popsáno ve spise, jak poznáváme vyšší světy. Podporujeme tak imaginaci a dospíváme k astrálnímu vidění. Po nějaké době skutečně spozorujeme, jak z rostliny vychází malý plamínek, astrální efekt toho, co roste. Jiný příklad. Položme před sebe semínko rostliny a postupně před sebou vidíme objevit se celou rostlinu. Takové jsou cvičení pro imaginaci. Poznáváme, čím se předměty obklopují jako astrálním obalem. Početí učení se okultnímu písmu. Existuje okultní písmo, kterým lze vniknout do věcí. Tato řeč má mnoho znamení. Když skončila stará indická kultura, začala kultura nová. Znamení takovéhoto stadia vývoje, kdy jedna kultura přestává a druhá spočívá, je vír. Takové víry jsou všude v přírodě, například hmlovina Orionu a podobně. I zde starý svět zaniká a vzniká nový. Kdy vznikla indická kultura, stálo slunce ve astronomické znamení raka. Když vznikla kultura perská, stálo slunce ve znamení blíženců. Egyptská kultura vznikla ve znamení býka, kultura řecko-latinská ve znamení skopce. Dalším příkladem je písmeno M. Každé písmeno má svůj okultní původ. Písmeno M je znamením moudrosti. Vzniklo znázornením horních hrtů a zároveň je symbolem pro mořské vlny. Moudrost je tudíž symbolizováno vodou. Tato znamení jsou zvuky, které jsou přiměřené věcem. Takové skutečnosti se pěstují v rozikruciánském školení. Po čtvrté, rytmizování života a dechu. To nehraje tak velkou úlohu, jako u člověka z Orientu, ale také to patří k okultní výchově. Rozekrucián ví, že meditováním nastává zlepšení dýchaného vzduchu. Po páté, zhoda mikrokosmu s makrokosmem. To je souvislost mezi velkým a malým světem, mezi člověkem a vnějším světem. Člověk vznikl postupně, jeho jednotlivá těla se vytvořila během vývoje. Není možné, aby určité orgány vznikly v bytosti, která například nemá astrální tělo, takže určitá ústrojí, která člověk má, nemohla vzniknout na slunci, a to ani v začátcích. Takové ústroji jsou například játra.
U bytosti, která má pouze éterické tělo, není ani základ jater. Játra nejsou sice bez éterického těla možná, ale vytvořit je může teprve astrální tělo. Obdobně nemůže mít teplou krev bytost, která nevznikla v době, kdy se přetvořila v já. Je tedy možné říci, že játra odpovídají v astrálnímu tělu krev lidskému já. Tak odpovídá každý i ten nejmenší orgán lidského těla určité skutečnosti. Když pak člověk obrátí pozornost na sebe sama jako na něco objektivně jiného, například když se soustředí na kořen nosu a s tím spojí určité slovo, které mu dává okultní učitel, je veden k tomu, co tomuto místu odpovídá a učí se chápat jeho význam. Když k tomu obdržel určitý návod, pozná člověk, který se na toto místo soustředí, podstatu svého já. Jiné, mnohem pozdější cvičení má vztah k nitru lidského oka. Tím se člověk učí poznávat vnitřní podstatu světla a slunce. Podstatu astrálna poznává člověk tím, že se s určitými slovy soustředí na játra. Správný vývoj sebe sama je, když je člověk veden mimo sebe každým orgánem, na který upře svoji pozornost. To působí zvláště účinně v nové době, době materialistického lidstva. Tak dospíváme hmotnou cestou k příčině, k tvůrčím prvkům hmotna. Po šesté, pobývání nebo pohroužení se do makrokosmu. To je totéž, co bylo popsáno jako dhyana, duchovní kontemplace. Člověk se pohrouží do orgánu, který je předmětem kontemplace, například do nitra oka. Když se člověk chvíli soustředí, představa vnějšího ústroje mu mizí, takže myslí už jen na to, na co je oko odkázáno, na světlo. Tím dospívá k tvůrci tohoto ústrojí a ven do velkého světa, do makrokosmu. Člověk pak cítí, jak tělo roste, stává se veliké jako země, dokonce roste i přes své hranice, i přes hranice země a všechny věci země jsou v něm. Člověk pak žije ve všech věcech. Po sedmé, božská blaženost, nebo samádhi. Nyní člověk přestává myslet i na tuto poslední představu, ale uchovává si sílu myšlení. Tím pobývá v božském duchovním světě. Tyto stupně rozikruciánského školení jsou spíše vnitřními stupni a vyžadují, aby člověk pěstoval vyšší duševní život subtilním způsobem. V našem materialistickém věku je všeobecně rozšířena povrchnost silnou překážkou pro uvnitřnění, jehož má veškerý duševní život než tolik zapotřebí. Toto školení je upravené pro Evropana. Vyžaduje určitou duševní energii, ale není těžké. Může ho uskutečnit každý, kdo jen opravdu chce. Ale i tady platí Goetheova věta. Je to sice lehké, přece však i lehké je těžkým. Konec kapitoly. Poslouchali jste projekt Duchovní audioknihy. Četl Miloslav Hošek. Prosím, podpořte naše úsilí darem. Děkujeme.